Mentalita sovětské země byla údobím velkých obětí a utrpení národa. Bolševici měli na své straně jen nesmírné nadšení a něco málo zbraní. Bělogvardějci a interventi byli mnohem lépe vyzbrojeni a díky své vojenské převaze obsadili velkou část země. Tato léta bojů se však stala mladému sovětskému státu nezapomenutelnou školou. Konečné vítězství bolševiků nebylo úspěchem zbraní, ale bylo dosaženo nadšením sovětského lidu. Sovětský svaz byl dlhý čas jediným socialistickým štátem na světě. Žil v hroziacom obklúčení a musel venovať veľkú časť svojej energie a úsilia na vybudovanie vlastnej obranyschopnej armády. Krutou zkoušku musela podstoupiť sovietská země za druhé svetové války. Dodnes nepřekonatelným úsilím a obietmi bylo vykoupeno konečné vítězství. Z obrany země prešla sovietská armáda do útoku. Výsledek, rudá vlajka nad budovou Říšského sněmu v Berlíně. V Evropě skončila tato válka vlastně až osvobozením Prahy. Radost míru netrvala dlho. Studená vojna opět volala k bdělosti. To však už Sovětský svaz nebol jedinou socialistickou krajinou na světě. Stál na čele socialistických krajín, v bratskom zväzku s nimi posilněný, ale současně zodpovědný za jejich slobodu a nezávislost. Aj novovznikajúce rozvojové krajiny v něm vidí svoju oporu a záštitu. Síla Sovětského svazu a jeho zbraní prispela k likvidaci kolonialismu, k zastavení agresí v roku 1956 i 1967 na Strednom východě. Sovětská pomoc prispela k víťaznému skončení bojů o nezávislost Alžírska a láme americké útoky vo Vietname. Sovětská armáda spojená dnes s vojenskými silami států Varšavské smlouvy představuje nesmírnou sílu. Prokazuje ji každá vojenská přehlídka i každé manévry, jako například nedávné cvičení Vltava, z něhož jsou naše záběry. Sovětské rakety môžu dnes zasiahnuť nepriateľa na ktoromkoľvek konci zemegule. Patria k najdokonalejším zbraniam sveta, 50 rokov potom, čo najúčinnejšou zbraňou sovietskej krajiny bol iba kôň, šabľa a puška. V bukureštské zoologické zahrade žije hejno pštrosu Nandu. Jejich vlastí je Argentína, Bolívie, Brazílie a Paraguay. V tomto snímku vám ukážeme vliv vnějších podmínek života v zajetí na jejich organismus. V dubnu přichází čas pštrosích námluv. Samičky kladou každý druhý den vejce. Samci staví hnízda a vejce do nich po zemi koulí. Na vejcích sedí sameček. Dovede svým zobákem zahnat každého, kdo by se pokusil přiblížit. Nedovolí návštěvu ani samičce. Z hnízda se zdvihne sameček jen, aby se jednou za několik dní najedl. Když se vyklubou první pštrosata, opouští sameček zbylá vejce.
Snad je přesvědčen o tom, že těmi třemi nebo čtyřmi novorozeňaty je jeho rod zachován. Blíží-li se nepřítel, dá se pštrosí tatínek na útěk, přiláká na sebe pozornost a nepřítele zmate. V bukurešťské zoo chtěli odchovat malých pštrosátek co nejvíc. Proto uložili pštrosí vejce do umělé líhně. Po 34 dnech měl plod ve vejcích dozrát. Prosvětlováním sledovali velikost vzduchové komůrky a pohyby embrya. Dva dny před koncem zrání otevřeli vejce v místě vzduchové komůrky. Pak potřeli blánu zárodku antibiotikem, aby zprůhlednila a mohli pozorovat vyživování plodu. Protože živiny nebyly ještě spotřebovány, zakryli otvor gázou do příštího dne. Druhý den byla již cévní výživa nepatrná a proto mohli nastřihnout blánu. Jakmile se dostal vzduch ke kuřátku, začalo dýchat. Pak uložili pštrosátko zpět do líhně, aby spotřebovalo zbytek výživných látek. Po 48 hodinách začalo mládě samo zobat. Za 6 měsíců vážilo už 20 kg. Za 5 let odchovali v bukurešťské zoo z jediného páru 50 pštrosů. To se nepodařilo dosud nikde jinde v Evropě. Zrkadlami alebo cínovými fóliami konfrontuje Argentínčan Le Parc diváka samotného so sebou. Predkladá mu iskriacu hru rytmicky sa pohybujúcich foriem. Oblasti svetla a pohybu dává nový smer. Je odmenený na benátskom bienále veľkou cenou. Výtvarní umelci sa snažia vymaniť zo strnutia nehybnosti. Snažia sa dať svojim dielam pohyb, ako kedysi film oživil nehybnú fotografiu. Maliar Agam vytvára meniace sa obrazy. Ich viac významové povrchy nesú v sebe plastické témata, ktoré stoja vedľa seba alebo sa navzájom prerastajú podľa toho, ako sa divák okolo obrazu pohybuje alebo ako sa pohybuje obraz samotný. Iným smerom se zameriavajú jeho pokusy s hmatovými obrazmi, ktorých pohyb a vibrácia vyvolávajú estetické vnemy. Návštevníci parížskej výstavy však usúdili, že jeho najpôvodnejším výrazom sú reliefné obrazy. Výtvarníkom ide teda o to, ako oživiť svoje diela pohybom.